Jak už víte z našich zpráv, Frýdlantská nemocnice požádala okolní obce o příspěvek na provoz interní ambulance. Po nedávném zasedání mikroregionu Frýdlantsko je ale evidentní, že se to starostům místních obcí příliš nezdá. Nemocnice argumentuje tím, že se jí interní péče nevyplácí. My jsme vlastně už dneska zdravotnické zařízení, který poskytuje tuto akutní péči v úplně minimální míře. Je to zdravotní péče, která je nahodilá, kterou v malé spádové oblasti je složité poskytovat bez jakýchsi ekonomických ztrát. Starostové okolních obcí naopak připomínají, že Frýdlantská nemocnice ještě na podzim slibovala, že interní ambulanci zachová a bude ji dotovat. Nový požadavek na finanční příspěvek od obcí se proto nelíbí třeba starostovi Heřmanic Vladimíru Stříbrnému. Můj názor je, že přispívat soukromému subjektu je v dnešní době následně nemožný. Dovolil bych si představit, že bychom přispěli třeba na nějaký investiční záměr, jako jsme před několika lety přispěli třeba na rentgen nebo na nějaký podobné zařízení, ale na poskytování služeb, de facto, když si naše občany platí zdravotní pojištění, si myslím, že to není vhodné. Podobně se podle starosty Heřmanic vyslovili i starostové z mikroregionu Frýdlantsko, kterému předsedá. Dá se říct, že toho prvního na tom zasedání byla skoro většina starostů a osobní postoje starostů znějí, že ne. Řešení problému kolem Frýdlantské nemocnice je nadále nejasné. Pokud její provozovatel neustoupí a nezačne interní ambulanci dotovat, zůstává ve hře i prodej nemocnice Libereckému kraji. Velké diskuze se pak povedou hlavně o ceně. Jan Punčochář, televize RTM+.